Tak vážení přátelé, nacházíme se na Mosteckém autodromu, jsme tady 2 dny a protože už nevíme co by, tak jsme vymysleli takový bláznivý nápad. Možná si pamatujete, že jsme v loňském roce zajeli na civilních gumách s tímhletím krasavcem, čas 1.57 tuší 3 a někdo z týmu velice chytře prohlásil, co by udělalo, kdyby jsme na toho rodinného kombíka ze Seatu obuli závodní sliky. Co čert nechtěl, měli jsme tady tyhle krásné disky a já jsem udělal s klukama, s mechanikama sázku, jaký čas zajedu. Oni tvrdí, že maximum bude 55, to znamená, že by ten slik si pomohl vůči sériový gumě o 2 vteřiny a já tvrdím, že by to mohlo být víc. A protože si pamatuju, že někdo z vás nás podezíral, že to je fake všechno celý, tak jsme se domluvili tady na mostecký časomíře, že nám půjčí transpondér a my si to celý změříme a oficiálně most to vytiskne z tiskárny hezky černý na bílý. Tak já musím říct, že jsem trošku nervózní, protože nám do toho začalo trošku krápat. Navíc je to poprvé v životě, kdy jedu s civilním autem a mám na tom závodní gumy. Vůbec nevím, co to udělá. Co je podstatný, vůbec během toho celého testu nevím, co se děje na časomíře. Vůbec nevím, jak se mi daří. Máme tak 2 kola, maximálně 3 kola na ty sériové brzdy. Takže já teďko udělám asi to, co dělám se závodním autem. Budu se snažit ty pneumatiky dostat do provozní teploty. Máme to za sebou, bylo to trošku mokrý, myslím si, že tam je určitě rezerva. No, sám se zvědavej, co nám ukáže časomíra.